Hezké odpoledne. Já bych vás tady chtěla uvítat u dnešního vysílání webináře Šetrná řešení v praxi. A dnes se budeme věnovat tématu kvality vzduchu. Jako vždy, pokud už nás sledujete pravidelně, tak víte, že se snažíme vždy představit komplexní pohled na šetrné budovy, ukazovat praktické příklady dobré praxe. A vždy promítáme přes Zoom. Přes aplikaci máte možnost pokládat našim řečníkům dotazy. To vás poprosím na té ovládací liště dole nebo případně nahoře, záleží, jak se nám zobrazuje, přes ikonku Q&A. A přesto nám prosím pište své dotazy na naše řečníky. Prezentace budou k dispozici během končení tohoto webináře u nás na webu České rady pro šetrné budovy v archivu akcí. Bude samozřejmě k dispozici i videozáznam tohoto webináře, ten by měl být k dispozici během zítřejšího dopoledne. Opět v archivu a samozřejmě ho dostanete i e-mailem. Tak, tolik pár organizačních záležitostí. Tady už vidíte témata, které nás čekají v následujících týdnech. Koncem měsíce se budeme věnovat tématu osvětlení, takže určitě také velmi zajímavé téma. Tam se zaměříme na kvalitu osvětlení a vliv na kognitivní funkce ve školách, v domovech seniorů a samozřejmě i v kancelářích. Potom v květnu nás čeká téma akustiky, taky velmi zajímavé téma. Kolegyně mi aktuálně potvrdila, že by se chtěla věnovat tématu, jak akustika nás ovlivňuje a ukázat příklad dobré praxe realizace na oční klinice v Hradci Králové. Kolegové další určitě doplní své příspěvky. Samozřejmě další témata nás ještě dále čekají, takže určitě můžete se už hlásit na tato témata. A já už představím naše dnešní řečníky. Úvod do tématu kvality vzduchu a zaměřit se také samozřejmě takovou tu obecnou rovinu vlivu vzduchu na nás kolegyně Katarína Mitrovský-Maneva z Envirosu. Katarínu doplní Petr Vales z JRD a Petr nám představí dnes příklad dobré praxe mateřské školy Zelená Libuš. A já, protože teďka aktuálně Česká rada v rámci své pracovní skupiny vypracovala infografiku kvality vnitřního prostředí v kancelářích s ohledem na to, jak se bezpečně vrátit do kanceláří vlastně v rámci pandemie, takže jsme vypracovali tuto infografiku, která je volně k dispozici na stránkách České rady pro šetrné budovy. Můžete si ji stáhnout. Má takovéto dvě strany. Ta přední strana je věnovaná takovým tím opravdu základním poučením, jak zachovávat kvalitu vnitřního prostředí a s ohledem na COVID. Potom jsme vypracovali ale i takovou vlastně jakoby doporučující stránku pro správu budovy a tu vidíte teď. Jsou tam vlastně informace, jak správně větrat, tak, aby se eliminovaly dopady v rámci toho covidu. Tak, tolik jenom na úvod a já poprosím kolegyni, aby nazdílela svoji prezentaci. Tak, prezentaci už vidíme, jenom stačí přepnout do prezentačního módu a můžete začít. Ano, tak už to je v pořádku. Ano. Tak, dobrý den, hezké odpoledne a děkuji za úvodní slovo. Chtěla bych se vám hned na začátku představit. Moje jméno je Katarína Maneva-Mitrovič, jsem konzultantem ve společnosti Enviros a věnuji se tématům souvisejícím se ochranou životního prostředí se zaměřením na problematiku znečištění ovzduší a změny klimatu.
jsem velice ráda, že se dnes s tímto webinářem věnujeme tomuto tématu. Zejména se ohledem na současnou situaci, kdy většina času trávíme ve svých domovech. Já hned na začátku se omluvám, prosím, moje gramatické chyby, ale se snažím co nejlepší mluvit česky. Tak pro dneska připravila jsem pro vás takovou úvodní prezentace pro kvalitu vnitřního ovzduší, kde budu mluvit o základních komponenty a faktory ovlivňující kvalitu vnitřních prostředí, dále o legislativě ve oblasti ochrany vnitřního prostředí se zaměřením na kvalitu vzduchu, pak chemické znečistující látky se zaměřením na oxidu uhličitého a těkavých organických látek a pak jak můžeme sledovat kvalitu ovzduší v našich domovech. Tak na začátku bych chtěla začít s tou definice pro kvalitu vnitřního prostředí, což kvalitu indoor environmental quality označuje kvalitu prostředí budovy ve vztahu ke zdraví a pohodě těch, kteří v ní zabírají prostor. A touto je ovlivněna ze celá řada spolu působujících parametrů. Z těch nejdůležitějších jsou kvalita zvuku, potom tepelnou kvalitu nebo tepelný komfort, určitá kvalita ovzduší a kvalita osvětlení. Tak co to je tepelný komfort? Jedná se o osobní zkušenost závislou na velkém počtu kritérií a může se lišit od jedné osoby k druhé ve stejném prostoru. Pokud jsou lidé nespokojení se svým tepelným prostředím, je to nejen potenciální zdravotní riziko, ale také to ovlivňuje její schopnost efektivně fungovat a její spokojenost například v práci. Pak tepelný komfort, dá se říct, že to stav myslí, který vyjadřuje spokojenost tepelným prostředím. To je to stav, kdy se někdo se necítí příliš horké ani příliš chladné. Mnoha z nás si neuvědomí, nebo mnoha nás, nebo spíš ty mladší generace, si neuvědomí, jak je důležitý pocit ticha. Tím, že venkovní prostředí je většinou hlučné, hlavně ve velkém města, jelikož jsme zvykli trávit více času doma a věnovat se činnostem, které právě vyžadují soustředění a různé aktivity, pak pro kvalitu vnitřního prostředí je nezbytné mít kvalitně akustické izolovaný prostor. Pocit ticha a klidu nám umožňuje soustředit se a odpočívat, takže akustický komfort patří mezi nejdůležitějších vlastností jakéhokoliv typu vnitřního prostředí. Dále z druhé strany velmi důležitá komponenta je kvalita osvětlení. S tím, že v této moderní době trávíme mnohem více času na před obrazovkách nebo na umělé světle a na rozdíl například od našich předchozích generací. Takže od dětství nám rodiče říkali, abychom četli nebo dělali úkoly v dobře osvětlených podmínkách a seděli daleko od televizní obrazovky. Tím, že podvědomé pak si tedy do určité míry uvědomujeme, že jak je dopad úrovně osvětlení na naše zdraví. Tím, že špatné světelné podmínky ovlivňuje naši náladu, kvalitu spánku nebo celkovou duševní pochodu. Na konci bych, nebo s tím právě začínám i tu prezentaci, že kvalita ovzduší je právě přímo ovlivňuje zdraví a tím pochodě a výkon lidí. Vnitřní ovzduší
je ovzduší, která nemá přímé spojení se ovzduším venkovním a většinou je ovlivněno vnitřním zdroji a může mít zcela specifická mikroklima. Tím kvalita ovzduší je tvořena mikroklimatickými podmínkami, jako jsou teplota, relativní velikost, proudění vzduchu a určité koncentrace znečistujících látek. Jako základní faktory, které ovlivňují vnitřní prostředí, jaké jsou stavební a izolační materiály, pak potom vybavení vnitřního prostoru a různé povrchové materiály, které jsou použité, nebo nabitek, koberce, zácony a tak dále. Dále, jak jsem už zmínila, mikroklimatické podmínky, které jsou určené teplotou, vlhkosti a rychlosti proudění vzduchu. Životní styl osob, které tam pobývají, a jejich činnosti, jako pohyb těla, je to hodně důležité, jestli je jaké například chůze, nebo jestli je to pomalá, nebo průměrná chůze, pak různé cvičení, včetně také i činnosti, které jsou nepochyblivé, jako spání a sezení. Pak udržba vnitřního prostředí. Tady patří hlavně uklidové prostředky, které obsahují chemikálie, které zatěžují prostředí a mohou být velmi škodlivé. A pak určité infiltrace znečistujících látek s venkovním ovzduší. Tak s kvalitou ovzduší se zabývají různé organizace a politické instituce. V rámci Evropské unie kvalita vnitřního ovzduší upravuje směrnice 14449 Indoor Air Quality and its Impact on Human. Dále pak Evropskou komisi ve spolupráci se Světovou zdravotnickou organizací přijala akční plán životního prostředí a zdraví, kde jedním z bodů je zaměřený na zlepšení vnitřního prostředí. Pak potom v rámci Evropské unie existují nebo jsou různé projekty, které se zabývají monitorováním a snižováním koncentrace vnitřního ovzduší. Co se týče České republice, tak pobytové a pracovní prostředí je ošetřenou hygienickou legislativou, ale za kvalitou prostředí ve obytných prostorech je zodpovědný každý sám. Existují pak nějaké nezávazné doporučení ze zkušenosti a výzkumných práce. Požadavky na obytní prostory jsou částečně definované v zákonu o ochraně veřejného zdraví a pak ve vyhláškách a nařízených zákonů. Například vyhláška číslo 6 z roku 2003, podle které se stanovují hygienické limity chemických, fyzikálních a biologických ukazatelů, jsou pak je nařízení vlády číslo 361, podle kterého se stanovují podmínky ochrany zdraví při práci. Tam jsou pak uvedeny limity pro chemické látky a prašnost, osvětlení a větrání. Dále pak je vyhláška číslo 343, ve kterou jsou uvedeny o hygienických požadavcích na prostory a provoz zařízení pro výchovu a vzdělávání dětí a mladí. A pak stavební vyhláška, kde existují limity pro koncentrace oxidu uhličitého a větrání. Tak jak jsem už zmínila, dříve pak kvalita vzduchu je ovlivněna ze
ovlivněna jedině, spíše dále se na mnoha faktorech, ale hlavně dostatečná výměna venkovního vzduchu v místnostech je, ať je to přirozeným nebo nuceným větraným, je nezbytná. Příklady zdrojů znečistujících látky jsou hodně. Tady jsou pak rozdělené do čtyři hlavních typů zdroje, ale jako jejich produktů vznikají řada znečistujících látek. Tady nechtěla bych se moc zdržovat, ale jenom bych chtěla naznačit, že naše aktivity a životní styl nejvíc ovlivňuje úroveň znečištění ovzduší. Pak taky významným zdrojem znečistujících látek, jaké jsou PM částice, oxidu sežititého a oxidu dusíku, pak může být právě ze venkovních ovzduší. Jako hlavní nebo spíš nejbezpečnější znečistující látka vnitřního ovzduší je oxid uhličitý. Je to určitě hlavní zdrojem je člověk a jeho dýchání nebo živé organismy. Je to právě se považuje, že hlavní indikátor kvality vnitřního ovzduší. A zajímavý fakt je k tomu, že každý výdech průměrného dospělého člověka obsahuje mezi 30 tisíc až 50 tisíc ppm nebo parts per million CO2, což ke porovnaním se venkovní úrovně oxidu uhličitého, které je koncentrace kolem 400 ppm, takže to znamená, že to je 100x. Limitní hodnotu pro vnitřní prostředí staveb je 1500 ppm. A jak to tady můžete vidět, jsou uvedeny několik rozmezí koncentrace a právě jak ta koncentrace ovlivňuje lidský koncentrace CO2 ovlivňuje právě lidský organismus. Další znečistující látka, nebo spíš skupina znečistující látek, jsou těkavých organických látek. Lze identifikovat asi kolem 2000 sloučenin v domácnostech. 50 z nich jsou běžní, pak z nich 10 mají závažné zdravotní účinky. Hlavní zdroje jsou různé, určitě kouření, jako číslo jedna, a pak ole, různé rozpouštědla, spreje nebo osvěžovat vzduchu, různé dezinfekční prostředy, laky a tak dále. Jejich pozitivní strana je, že jsou právě, že člověk si může všimnout jako v rychlé době, právě protože jsou obvykle vnímány jako zápachy a většinou mají tak narkotický účinek. Formaldehyd je jejich nejvýznamnější příklad. Je to těkavou organickou látka, která pokud je ve vyšší koncentrace než 60 mikrogramů na metr krychlový, tak může být toxická, nebo je to toxická právě mutageny a karcinogeny, znečistující látka. Sledovat znečistující ovzduší můžeme v domácnostech sledovat se v různých senzorech. Takže existují senzory, jak jsou jednotypové nebo pro jednu znečistující látku, pak potom jsou taky typy kombinované. Některé, co je zajímavé, že docela mají i hezký design a pak nezabírají místo v místnostech a pak některá lze spojit i s smartfonem
a pak určitě prostřednictvím aplikací a pak může se sledovat právě kvalita ovzduší odkudkoliv. Jako velmi důležitá velmi je důležité právě, kdy to čidlo bude umístěné, ale věřím, že o tom něco víc řekne právě Petr. Pak na konci bych chtěla říct, že my jako v Enviro se taky jako se věnujeme kvality vnitřních ovzduší. Takže v rámci naše společnosti provádíme hodnocení udržitelnosti budov BREEAM in use, nebo taky environmentálních auditů. Takže během environmentálních auditů budov AFAU je kvalita ovzduší jeden ze hodnocených parametrů, ale jen v případě, že existuje podezření auditora, že na nedodržování standardní kvality. Pak během hodnocení udržitelnosti budov BREEAM se přes ta evaluace pak se právě dělají počet bodů, nebo spíš, jestli ta budova má indoor air quality plan, ventilace, pak potom, jestli provádí měření a sledovaný těchových organických látek, pak se to počítá jako ještě jako bodů navíc té evaluaci. Tak děkuji za pozornost a pak předávám slovo Petrovi. Tak, Kataríno, já moc děkuji za velmi podnětnou prezentaci a poprosíme Petra, aby nazdílil svoji obrazovku a mohl začít promítat. Jinak samozřejmě opakuji, že máte možnost pokládat našim řečníkům dotazy přes Q&A dole na té ovládací liště. Tak děkuji a předávám slovo Petrovi. Já děkuji za slovo. Ještě to... Tak. Ano. Vezmu. Tak já se do toho pustím. Já se jmenuji Petr Valeš a pracuji jako produktový manažer JRD Development. A příštích 10 až 15 minut představím jeden z našich projektů, respektive mateřskou školku, kterou jsme v projektu realizovali a ve které jsme následně realizovali měření, abychom si ověřili, jak ve skutečnosti funguje zdravá školka a jestli všechno, co jsme si dali za cíl, tak je naplněno. Tady je vizualizace projektu Zelená Libuš. Je to projekt v pasivním standardu, kde se kombinuje rezidenční využití, je tam zhruba 70 bytů a je to dům polyfunkční, takže je to kombinováno s využitím komerčním, respektive je tam několik komerčních prostor a školka tady v tom předsazeném prostoru. Já pustím další fotku, protože tady je vidět už reálná fotka po dokončení stavby, ze které je patrné, že jsme se téměř neodchýlili od toho plánovaného záměru. Na té fotce bych upozornil zejména na zelenou střechu, která vlastně pro celý ten pás těch komercí vytváří nějakou tepelnou clonu pro zlepšení tepelné stability. Současně má i estetickou funkci tak, aby majitelé těch bytů koukali do zeleně, nikoliv na asfaltové pásy. Tady je ještě jedna fotka, kde vlastně je vidět oddělení té rezidenční části od té komerce, které je tady reprezentováno touhletou zítkou a tykou. Kromě té přední části jsme ještě vzadu zase na části objektu, který vlastně vystupuje formou garáže, tak jsme realizovali další zelenou střechu, kterou jsme využili jako komunitní zahradu. Současně je tam hřiště, všechno je k dispozici rezidentům.
školka částečně může hřiště využívat. Ta komunitní zahrada s tím, že jsme vlastně ty lidi, ty rezidenty připojili, udělali jsme tam nějaký workshop, kde jsme společně sázeli ty kytky, tak mám z toho dobrý pocit, že tam vzniká vztah a že se o to ty lidé dobře starají. Tak tady jenom několik fotek a pak už půjdem na školku. Tak ještě jenom krátce, a to už je vlastně opakování z té první prezentace. Pokud mluvíme o vzduchu, tak je zcela zásadní parametr čerstvý vzduch pro zdravé bydlení. Ten objekt je vybaven jak ta rezidence, tak ty komerční jednotky, vzduchotechnickými jednotky s rekuperací tepla. To znamená všechny ty principy, o kterých mluvila kolegyně, to znamená koncentrace těkavých látek, koncentrace CO2, zvýšená prašnost, reakce na pilovou sezónu a nebo nějaká regulace vlhkosti, tak tohle všechno ta jednotka je schopná zajistit. Tady jenom jednoduché schéma, které ukazuje, jakým způsobem ty rozvody vypadají v té rezidenční části, to znamená vždycky nějaká šachta, kde v tomto případě Libuše je centrální jednotka v suterénu, to znamená v garážích objektu, a do každé šachty, která slouží pro řekněme 6 až 7 bytů, tak jsou vedeny rozvody vzduchu a odtah a veškeré rozvody v tom bytě jsou potom realizovány v podhledu v předsíni, takže do těch obytných místností, respektive koupelny nebo toalety, tak už je vyústěn pouze výdech, takže to nijak esteticky neruší a je to navrženo tak, aby i ta akustická zátěž byla v podstatě minimální, normová, takže v podstatě o tom, že tam proudí vzduch, téměř nevíte. Tak teď už k samotné školce. Pro nás to byla v té lokalitě velká příležitost a způsob, jak nabídnout něco i do sousedství, tak aby využití té komerce přineslo nějaký benefit pro stávající rezidenty z okolí. Ty principy, které jsme chtěli promítnout do té školky, tak je zdravé osvětlení, zdravý vzduch, hodně jsme tam pracovali s materiály, tak aby byly všechny certifikované a tím pádem se z nich neuvolňovaly těkavé látky. Významný parametr je hluk a obecně akustika, kde díky konstrukci toho objektu a okny s trojskly, které přispívají k té pasivitě, tak tam bylo z pohledu té akustiky vše zajištěno. A velmi podstatná je také tepelná pohoda, kdy ta školka je osazena exteriérovými žaluziemi a současně má zelenou střechu. Takže tyhle ty dva parametry nebo dvě řešení přispívají k té tepelné stabilitě. Co jsme měřili? Měřili jsme koncentraci oxidu uhličitého, těkavých látek, prachových částic a kvalitu osvětlení. Dělali jsme to se dvěma partnery, a to Protronixem, který vyrábí veškerá čidla, a Nasly, což jsou specialisti na zdravé osvětlení. Tak a jak to celé dopadlo? Co bylo dobré, bylo to, že jsme měli k dispozici i srovnání se školkou, která vlastně nemá vyřešenou nucenou výměnu vzduchu. Dobré bylo taky, že jsme stihli to měření udělat ještě v době ne před covidem, ale v době, kdy ta školka byla, řekněme, nějaké 2 měsíce v provozu. Takže ty výsledky jsou relevantní. To, co je asi důležité říct, jako ty vstupní parametry, tak ta školka je v provozu všední den od 8 hodin do 4 odpoledne. Následně se vzduchotechnika vypíná do nějakého režimu na úrovni 5% výměny. Naprosté minimum je téměř vypnuta. Z pohledu koncentrace oxidu uhličitého,
Ty hodnoty byly nadstandardní. My jsme se v podstatě bezpečně drželi pod hodnotou nějakých 800 ppm, respektive ty hodnoty byly ještě o něco níž na úrovni 550 až 700. To znamená, z pohledu normy, která říká 1500 ppm je ta hygienická hranice, tak je to naprosto v pořádku. Samozřejmě, že pokud ta vzduchotechnika běží na vyšší výkon, tak to sebou nese i to, že ta vlhkost vzduchu je o něco menší, na úrovni třeba řeknu 35% relativní vlhkosti, takže i na základě těchto dobrých výsledků koncentrace CO2 jsme pak udělali drobné změny v nastavení té vzduchotechniky, protože si můžeme dovolit ten otah snížit. Když to srovnám s mateřskou školkou v Chrudimi, která svojí dispozicí byla velmi podobná a kde není instalováno to nucené větrání, tak v podstatě za nějakou hodinu a půl od chvíli, kdy začaly přicházet první děti, tak se ta školka nebo to vnitřní prostředí přiblížilo koncentraci 2500 ppm. Následně tady vidět jako kontinuální nebo nárazové větrání a pak kontinuální větrání celý den. Jo, což samozřejmě, ať už to nárazové, tak aby na to paní učitelky mysleli, a nebo to kontinuální, kdy to v zimě znamená jako snižování teploty, průván a nějaký diskomfort, tak to skutečně není ideální. Ty koncentrace ve srovnání s Libuší jsou tady pětkrát vyšší v těch špičkách. Těkavé organické látky a docela zásadní zjištění na Libuši. Já jsem na začátku nemluvil o dispozici toho projektu. Ta dispozice je tam řešená tak, že jsou tam v podstatě, je tam jedna třída, ale je to rozděleno na část, kde si děti hrají, a je tam druhý prostor, kde děti spí. A liší se to tím, že v té třídě, kde děti spí, tak je nově vybraný nábytek, který zase jako netěká příliš. Neřekl bych, že netěká vůbec, ale netěká příliš. A pak je tam ta třída, která je vlastně tady značená červenou barvou, kde jsou hračky. A je vidět ten obrovský rozdíl, že v té třídě, kde se spí, kde toho nábytku, hraček a dalších věcí není příliš, tak se ta koncentrace těkavých látek daří držet zase pod nějakou hodnotou 1500. Je to tady vyjádřeno stejně jako CO2, aby to bylo porovnatelné. V té třídě, kde jsou ty hračky, tak se díky té vzduchotechnice jsme schopni držet na té hranici. Ale přesně ve chvíli, kdy ta školka ukončí ten denní provoz a ta vzduchotechnika se vypíná, respektive běží na ten minimální 5% režim, tak je vidět, jak ty hodnoty těkavých látek v té třídě s hračkama vystřelují až někam na úroveň 2500 ppm. Takže strašně důležitá věc přemýšlet o tom, jakým způsobem, a teď to nevztahuju jenom na školku, ale jak je ten náš byt, školka nebo jiný prostor vybaven, protože na tu koncentraci těch těkavých látek to má zásadní vliv. My se můžeme snažit v tom stavebním režimu navrhovat to materiálové složení, veškeré tmely, lepidla, silikony, tak, aby měly certifikaci, že jsou bez těkavých látek, ale pak je ta fáze nastěhování, kdy se začíná ten prostor využívat a je potřeba vlastně tohleto téma zvedat a komunikovat, protože bych řekl, že ještě není tak zaběhnuté, že se o tom moc nepřemýšlí. Teplota, vlastně jenom krátký komentář. Ta teplota na té Libuši je relativně konstantní, respektive když to vezmu tady v nějakém tom
průměru za ten jeden den pohybuje se někde mezi 22 a 22,5 stupni, kdežto na tom grafu školky s Chrudimi je patrné, k čemu vede to kontinuální větrání, které tam je nutností a je to způsob, jak zajistit zdravý vzduch, ale z nějakých 24,5 stupně to kolísá až o 3 stupně na nějakých 21,5, takže z pohledu nějakého průvanu a samozřejmě nešetrnosti tohodle řešení, protože se to musí všechno vytopit, tak to zase není šťastné řešení. Další, co jsme měřili, tak jsou prachové částice, protože vždycky komunikujeme, že pokud se v té vzduchotechnické jednotce mění filtry, podle zátěže v tom daném území. Když je pilová sezóna, tak si dokážu představit, že ten filtr budu muset vyměnit jednou za 3 měsíce, za normálních okolností řádově jednou za 5 roku. Tak tady se jenom ukazuje, že ty naměřené hodnoty ve srovnání s tou požadovanou hodnotou v normě, tak splňujeme s velkou rezervou. A další velmi důležitý aspekt z pohledu zdraví je světlo. Musím říct, že na to zejména ředitelka školky velmi reagovala, protože vnímala tu změnu. A my jsme do školky instalovali plnospektrální osvětlení s naším partnerem NASLI, kdy v podstatě kromě intenzity hlídáme zejména index podání barev a teplotu chromatečnosti, tak aby to světlo co nejvíce odpovídalo tomu slunečnímu. Což se tady povedlo, ta měření ukázala, tady je to vlastně vidět zeleně, že to, co jsme si tam, na to, na co jsme zacílili, tak bylo v rámci realizace naplněno a jak jsem říkal, i ty reakce paní ředitelky na to byly velmi pozitivní. K těm reakcím se tady vrátím a nějakým způsobem je shrnu. To, co asi bylo klíčové a považováno za největší výhodu, že ta vzduchotechnika je v podstatě nevyžaduje žádnou údržbu a ovládání během dne, funguje automaticky a na základě vyhodnocování té koncentrace CO2 plynule reaguje na tu danou potřebu, to znamená, jestli je tam 10 dětí nebo 20, tak plynule vlastně reguluje ten výkon. Obsluha zařízení jednoduchá, tady byla nějaká reakce na dispozici té školky, kdy jsme ten prostor dokázali využít poměrně dobře. Hodně dobře bylo hodnocená kvalita osvětlení. To, co vlastně ještě komunikovala paní ředitelka, tak byla souvislost vlastně s nemocností dětí, která byla menší než ve školce, kterou měla vlastně k dispozici předtím. Samozřejmě to je spíš nějaký subjektivní pohled, který já tady nemám vyjádřený čísly. Tak jo, tady ještě několik fotek, řekl bych ještě z ne zcela vybavené třídy, dneska už je to tam zapadáno hračkami. A tolik za mě. Děkuju za pozornost a jsem připraven s kolegyní zodpovídat případné otázky. Takže já moc děkuju i za tento příspěvek a jsem moc ráda, že tady dneska zaznělo vlastně téma kvality ve školce, protože samozřejmě rada se tomuto tématu věnuje dlouhodobě a naměřené hodnoty korespondují s tím, co jsme měřili historicky ve školách. Tam dokonce, když jsme dělali měření, tak ten vzduch byl vydýchaný po nějakých 10 minutách a už se nepodařilo nikdy pořádně dostat na tu kvalitní hodnotu toho PPM, která by tam měla být. Takže já bych teď aktuálně přešla k dotazům, kterých nám se tady sešlo už celá řada. A začneme. Máme tady první dotaz a to je vlastně
to radon a kvalita vzduchu v objektu. Tak já bych se na tuto otázku navázala. Tak se svojí prezentací já jsem se víc zamířila na znečistující látky, které jsou výsledkem vnitřních strojů prostředí chlavní, převážně právě člověkem. Rádon je nezbytné právě sledovat speciálně v rámci nebo speciálně na území České republice, v České republice, protože je právě radioaktivní plyn a ten se uvolňuje, nebo spíš jeho produkty rozpadu se uvolní ze zemi, teď nemůžu si právě, nebo ze podlaží, a taky ze některých stavebních materiálů. Jako jediná, nebo jak to kontrolovat, nebo jak se zbavit koncentraci radonu ve vnitřním prostoru je větra. Jako jediná ochrana vidím trvalé větrání. Tak moc děkujeme za zodpovězení dotazu. Pak tady máme dotaz na Petra. Co bylo příčinou, že v době, kdy mateřská školka Libuš není využívána, je koncentrace CO2 vyšší, když VZT je i v malém provozu, a kde to bylo měřeno? V místnosti nebo v rámci VZT systému? Já se usmívám, to je dobrý dotaz. Já jsem si tady tu otázku totiž položil taky. A není to chyták, jo? Je to jednoduché, protože ve 4 hodiny se vypíná ta vzduchotechnika a asi tak v těch 4:30 přichází úklid a vlastně ta školka, jako to vedení a učitelky opouštějí zhruba někdy po hodině po těch dětech. Jo? Takže tohle je fáze, kdy je tam pár lidí a ta vzduchotechnika už je vypnutá. Takže je vidět, že ta koncentrace opravdu začne stoupat. A ještě byla druhá část otázky, tam jenom poprosím, jestli si mi můžeš přečíst znova. Kde bylo měřeno? V místnosti, jo. V rámci VZT systému? Měli jsme čidla po místnosti, nebylo to v rámci vzduchotechniky, ale byl to vlastně reálný stav uvnitř té místnosti, s tím, že jsme ta měřidla dali nějaké vzdálenosti od topení, od oken, aby skutečně jako nebyly ovlivňovány, aby nebyla ovlivňována, aby ty výsledky byly co nejpřesnější. A měli jsme jich několik, řeknu nějaký 3-4 měření, aby jsme je dokázali porovnávat a odpovídali té realitě. Tak skvěle, tak já děkuji za zodpovězení dotazu. Pak tady máme možná nějaké spíš konstatování od pana Markuse. Téma dobré kvality vzduchu je pro náš život v budovách velmi důležité. Na druhou stranu vnímání je komplikovanější. Teplo nebo chlad cítíme okamžitě. Jaké vidíte možnosti vzdělávat veřejnost, lépe chápat potřebu kvalitního prostředí? Za druhé, vymáhat odpovídající pro kvalitu vnitřního prostředí v nových a rekonstruovaných budovách? Tak to je možná otázka na radu, jako takovou, tak určitě za nás je to o tom vzdělávání a možná i jako ovlivňování legislativy a o to se nějakým způsobem dlouhodobě snažíme a právě máme celou řadu projektů, který to řešíme, jako je projekt Zdravá škola, Zdravý domov, máme celou pracovní skupinu věnovanou zdravému vnitřnímu prostředí, právě jak se na začátku ukazovalo tu infografiku k tomu covidu, tak to je jeden z těch výstupů, který pracovní skupina dělá. Pokud mě budou chtít kolegové doplnit, určitě mohou. Já bych jenom doplnila, že myslím, že to, právě ta současná situace s covidem, co nám přinesla, že myslím, že už lidi normálně jako si začínají vnímat víc nebo dávat velká pozornost na vnitřního ovzduší, na kvalitu vnitřního ovzduší. A speciálně myslím, že jak většinou času trávíme teď v domácnostech, dokonce doma všichni, jak jsme spolu, tak začínáme víc se starat o to ovzduší. Já naprosto souhlasím. No. Tak další dotaz.
pana Petra. Dobrý den, Honzo Veselý, Českomoravský beton. Není 6500 kelvina na školu moc? Zmíněných 4000 kelvina mi přijde rozumné. Pomíním hygienické normy a 2500 kelvina už je dle mého laického pohledu rozdíl. Já bych na to rád odpověděl, ale já to nevím. Takže jsem, dokážu tohleto otázku položit na sly a zeptat se jich, jak tohleto vnímají. Každopádně jsem v té školce několikrát byl v rámci toho měření a nějaký pocit přemíry osvětlení jsem tam jako nevnímal. Takže dokážu na to nebo zajistím odpověď následně. Jo? To nechci si vymýšlet, takže radši takhle. Já možná bych doplnila, že opravdu tématu osvětlení světla a právě i klety ve školách se budeme věnovat vlastně 28. dubna a tam se tomu tématu budeme věnovat být dohloubky, budeme tam mít Lenku Majerovou z ČVLTIC, která měření ve školách prováděla, ta určitě bude umět tyto otázky taky detailně zodpovědět. Tak. Zatím tady další dotaz nevidím, tak možná pokud nám tu žádný další nepřibyde, tak já bych chtěla moc poděkovat za vaše dnešní příspěvky. Myslím, že to bylo velmi, velmi podnětné a jsem za to ráda, že to tady zaznělo. A vždy, když máme nějaké příklady takhle měření z praxe, tak to vždycky má pozitivní odezvu. A já jsem ráda, že to jsme schopni takhle komunikovat. Fajn, tak jo, moc děkuju. Taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou.